teď je potřeba říct, hele, ty bohatý, ty to mají v pohodě, že ty si to zaplatí. Je to jako nedůstojný, vezmou někam v obálku, když je bolí, tak kyčel, nějak to vymysle. Jo. Ale vy to nevymyslíte. Vy jako potřebujete, aby ten systém, vy nemáte, když jste někde soustružník, tak vy prostě neznáte toho primáře, nejste v těch kruzích, jo. A ten systém je vůči vám nelidský. Čili vy potřebujete, aby se vás někdo zastal, a to je ta pojišťovna. Potřebujete někoho, kdo tomu i rozumí, protože vybrat tu správnou alternativu, potřebujete nejenom tu ekonomickou, ale taky tu zdravotní poradu, že vám někdo řekne, hele, tohle už je zbytečný, nebo říct, ne, tohle to potřebuješ, tady tě chtějí ošidit. A jak to ten soustružník má poznat, jak se má vyznat? Je skutečně velká část populace, která prostě potřebuje, aby se za ně někdo vzal a aby se o ně postaral. Ti nejslabší potřebují někoho, kdo jako se jich zastane. A já se domnívám, že by se jich právě měla zastat ta zdravotní pojišťovna. A to je to, kde je ten náš systém pojišťovenský nedotažený, ale kde má obrovský potenciál. Protože pokud bychom měli jenom jednu pojišťovnu, tak u jednoho dominantního molochu těžko můžeme hledat zastání. Zatímco pokud jich je víc, pokud člověk neuspěje, může jít o dům dál, může hlasovat nohama. A těch víc zdravotních pojišťoven zároveň jako naráží na reputační riziko. Pokud tady bude jenom jedna, může si dovolit cokoliv, protože nemá srovnání. Když jich je tady víc, pořád ta reputace hraje roli. Oni si nemohou dovolit excesy, nemohou si dovolit přešlapy, protože by za to byly pranýřovány. Jsou už pojišťovny, teda ze Severní Moravy musím říct, které jako jsou neobyčejně flexibilní ve schánění zubních lékařů. Zjistili, že ta zdravotní pojišťovna najednou, světe div se, sežene toho klienta ne přes nějakou tvář na billboardu, ale že ten člověk řekne říct, a fakt pako, máte pro mě zubního lékaře, máte pro mě gynekologa, jako ne, že mě řekne 10 tisíc za to, že mě vezme do kartotéky, jako je možný, že mi dáte adresu, já tam zazvoním a on se ke mně bude chovat jako k člověkovi. Ty pojišťovny mají mezi sebou soutěžit, tak jako mezi sebou soutěží zubaři, tak jako by mezi sebou měli soutěžit všichni odborníci. Například na Severní Moravě je prostě, jak ty tři hlavní pojišťovny, které tam jsou, tak de facto drží třetinu toho trhu. A co si budeme namlouvat? Uznejte, že na základě této zkušenosti se zdravotníma pojišťovnama v celé republice vyjednává v posledních dvou letech nebo roce a půl podstatně lépe, než to bylo do té doby. Když se díváme jenom na ty ukazatele dostupnosti, kde se měří třeba čekací doba, jak rychle se dostane člověk i k praktickému lékaři a mají tam kritérium, jestli ten den se k němu dostanete, nebo nikoli ten den. A pro některé systémy je to nikoli ten den a je to třeba až za týden. Takže i taková realita může v Evropě být, byť se to v Čechách nezdá. Kde? V Anglii například. Ale není to jenom Anglie. Třeba Portugalsko s tím má taky problémy. A i Španělsko svým způsobem s tím má problémy.